Když měli Sověti cvičení, tak když mělo být nějaký bojový stanoviště, tak oni se vyžívali v tom, že to bylo na hřbitově, který potom při otáčení toho tanku tak to rozmaširovali. Po barakách, že by někde loupili, to ne. Oni spíš ten obchod nebo tu hospodu. Oni šli hlavně po alkoholu. Mnohokrát se stalo, že třeba začali neohlášeně střílet a tak v Lubomněři u školy ustřelil granát roh školky. Bedřich Zips, za Německa Friedrich Zips v křestním listě a narodil jsem se 2.11.41. Maminka byla Češka a tatínek Němec, který nějaký čas pobýval v Brně, kde byl v učení u nějaké obchodní firmy a tam se seznámil s maminkou a v 39. roce měl on povinnost se vrátit zpátky do rodné obce, to byla právě štát Libau, město Libavá. Na Libavsko jsem se dostal z rodiči v roce 46. Bylo to z důvodu, že jsme vlastně opustili Valašsko a vystěhovali jsme se na Libavsko. Stric, který byl velký partizán, tak to tam prostě zjistil okolnosti, podmínky toho nastěhování a přemluvil svoje dva bratry, aby jsme se tam přestěhovali. No a matka nejprve ze zvědavosti přemluvila otce a tak jsme se teda odstli na Libavsku. Otec, ten byl Evžen Kostecký, pocházel z Polska. Mati, to je Olga Kostecká, rozená Balická a pochází z Ukrajiny. Za války vlastně byli nasazeni na práci u Němců. No a po válce zůstali vlastně v obci Rudoltovice, kde pod Podleze se vlastně přestěhovali do Podlesí. Tatínek v 41. roce musel narukovat na už ty válečné události, to bylo napadení Sovětského svazu, že v té době. Po mém narození dostal, myslím, kvůli tomu nějaký opušťák ještě, takže to bylo moje první setkání s otcem a potom jsem ho ještě viděl dvakrát v životě. Krajina Libavé leží v nízkém jeseníku severovýchodně od Olomouce. Až do 13. století byla pahorkatina s drsným klimatem téměř neobydlená. Osídlování přišlo s německou kolonizací. Lidé se tu živili skromným hospodařením, hornictvím a zpracováním břidlice. Po květnu 45 se 40 tisíc Němců muselo odstěhovat. Můj děda německý zemřel před válkou a moje babička německá zemřela za války v 43. roce. Takže jsme tam byli sami s maminkou. V městě Libavé přímo v centru vlastně a byl to takový docela výstavnější dům. Takže my hned po ukončení války, v květnu to bylo, tak do jednoho, dvou týdnů jsme byli vystěhovaní z toho domu, že ho zabral nějaký rudej komisař. Napřed tam byla ta válečná taková, ta jakoby ten úřad, jako který řídil obec. Potom ti Sověti to předali výlučně komunistům, kteří se v té Libavě jako rekrutovali. Libavé není jediný původní prostě rodák, nebo nezůstal, nebo nemohl tam zůstat, že? Takže Bedřich Zips, který se na Libavé narodil, s kterým se chodil do školy, tak ti museli odejít, nejprve s nima šibovali tam různě po Libavé, že? A pak tedy je vystěhovali do Hrubé vody. Že? Když už byly ty první transporty, tak najednou to propukla taková
jako dost panika a oni museli všechno nechat, tak jak na tom statku bylo. Nesměli si z toho nic vzít, měli to zamčít, vyčkávali v nějakým sběrným táboře, to třeba konkrétně to byla nějaká stará škola a tam v té třídě se to vyklidilo, tam třeba čekali několik měsíců, než se sežene tolik vagonů, aby mohli vypravit ten vlak a pak je postupně odvozili. Město Libavá a okolní vesnice násilně opustili obyvatelé, jejíž předkové tady žili 700 let. Do jejich domovů se pak stěhovali lidé odinut. Hospodářství budovaná Němci po generace získali osadníci, kteří většinou hospodařit vůbec neuměli. Také oni však museli brzy odejít. Rozhodnutím vlády tady vznikl vojenský prostor Československé armády. Hodně stodol a takové věci zmizelo, protože bylo takové nařízení, že při tom vojenském výcviku řada těch objektů sloužila jako terče a tak tehdejší velitel nařídil, že snadno zapálitelné objekty se musí odstranit, což byly tedy stodoly a tak. Zacházelo se s tím silně bezohledně. Právě proto, že tam žili od řady lidí, jsem se setkal s takovým výrazem Němčouři. Třeba dělostřelci potřebovali mít tu plochu otevřenou, no tak pobourali, spálili ty stodoly, byli v Rudoltovicích, tak uřezali tam lipovou alej, aby měli přehled, postavili si tam svý terče bez ohledu, jestli ten kostel byl odsvěcený, nebo ten hřbitov, jestli tam jsou ti neboštíci, nebo nejsou. Že to v tu dobu nikoho nezajímalo. Bylo součástí vojenského újezdu? Podlesí to bylo na pokraji vojenského újezdu. Hranice asi 3 kilometry byly. No a pak už vlastně byl zákaz vstupu, zákaz vjezdu. No my jsme chodívali sbírat náboje, jenom prázdné, ale někdy jsme našli i plné. No, tak jsme měli někdy takovou zásobu, že jsme vždycky dali svíčku, na tu svíčku jsme dali náboj a ono to pěkně bouchalo. Lidová armáda 20 let systematicky likvidovala vše, co v krajině připomínalo odkaz německého obyvatelstva. Pak přišla další rána. S příjezdem okupačních vojsk v srpnu 68 se diagnóza Libavé znovu drasticky změnila. Velení se zmocnili generálové z Moskvy. Měli jsme jet buď na nějaký nákup, no a přijeli jsme vlastně z Podlesí do Budišova, no a tam už byl poprask, tanky jezdili přes náměstí. Byli to Poláci, kteří tam byli, si pamatuju, že tam taky mluvili. Tata je vlastně Polák, tak jak ten jeden tank zastavil, tak se jich ptal, co se děje a ti vojáci mu říkali, my sami nevíme, akorát, že jsme se museli přijet. Na Barnově se objevili. Tam si založili tábor a v Libavé na kraji, na začátku té Libavé,
je sídliště, teďka tomu se říká Trojúhelník, to postavili vojenské stavby potom pro ruské rodiny a naproti toho Trojúhelníku je taková plocha, která se upravila a ti Rusi si přivezli tenkrát takové zelené dřevěné domky, to přivezli z Ruska. Posledně vlastně tam už vybudovali, jo, naši lidé, zedníci, tu vlastně to, ten prostor, v tom prostoru ty kasárna, která se říkala Malá Moskva. No. Kde to bylo? To vlastně bylo u té Staré Vody. Takže blízko od vašeho bydliště? No, je to od našeho domu nebo od toho pohraničí to obce. To jsme přešli, já nevím, jedno pole a už jsme byli v ruských kasárnách. Jo. A tam jsme jako ještě dětská, že? Tak jsme chodívali, jo, na výzvědy, co ti vojáci a takhle. Oni byli rádi, že si můžu asi povykládat, bo tam byli pořád sami, že? A my jsme mohli, já nevím, si chytit, já jim samopál do ruky, anebo vlézt do tanku, nebo do toho brněho transportéru. Vojenská technika, tak to nás zajímalo. A jestli nějak politicky, nějak to vás vůbec, to nás vůbec nenapadlo nějak uvažovat. Jak jste zvládal tu ruštinu? Ruštinu úplně perfektně, poněvadž ve škole jsem měl vždycky jedničku z ruštiny a z češtiny trojku. Nevím, možná nějaký ty slovíčka, to jsem se od mami pochytil. Potom, jak přišli vlastně ti Rusi, tak tam jsem se zdokonalil. Děda zemřel před válkou a babička v roce 43 byli pohřbeni na hřbitově za kostelem, za Libavským kostelem a za fungování 20letého pobytu sovětských vojsk. Oni ten hřbitov buldozerem srovnali, náhrobky, kosti, lebky, všechno na jednu hromadu a v noci to nechali odvíz na těch obrovitých zílech někam, kde se neví, kam se to vysypalo. Bedřich Zips invazi přímo na Libavé nezažil. Počátkem 60. let se odstěhoval do Brna a do rodného kraje nesměl. Jindřich Machala pracoval u Vojenských lesů. Na Libavou dojížděl každý den a byl svědkem působení okupačních vojsk. Miroslav Kostecký se vyučil číšníkem a stal se v Podlesí vedoucím hospody, kterou do té doby vedl jeho otec. Ruská armáda, ta tam dělala vlastně tu tržbu. Přišli, vzali si 20 piv, 20 jablečných vín, jo. Když několikrát přišli za den, že, takže ta tržba naskakovala, jo. A neodrazovali vám ti Rusové ostatní hosty, místní lidi? No, já bych řekl, že vůbec. Tam vlastně přišlo k tomu, že ty lidi si vlastně na to zvykli. Jak byla česká armáda, tak se zvykli na tu ruskou armádu. A navíc hodně lidí, včetně mě aj, jo, se dalo s nimi kšeftovat, jo, třeba nevím, benzín, maso, no cokoliv. Co se dalo prodat, co oni mohli prodat, tak prodali. Oni ti vojáci byli chudáci, že to vesměs všecko tady ten kšeft to řídili důstojníci, zejména teda benzín, nafta, že, no, ale i řezivo a cement, uhlí, to byly takové hlavní artikly. Můj kamarád koupil od Rusu takovou kolovou benzínu i s tou kolovou cisternou, takovou prostě z toho nádrží. Právě se mu zdálo, že to je drahý ten, že nějak podražili, no ale on ten Rus mu říká, že to je i, v té ceně je i ta dvoukolka, v které ten benzín je. Tam jezdívali, já nevím, z národních výborů předsedové, z okresních národních výborů a z kontráší. Vlastně všichni okolí šeftovali s Rusama.
všichni lidé, co byli v dědině, chalupáři. Jo, to bylo. Víte, v Opolinula je levnější než v okolech, takže doby to prej si nekoupí. Co vy jste si kupoval? No taky nějaký to masenko, tohle a benzín. No. Maso jsem vlastně zpracoval hned, to jsem kuchař Tišník, tak z toho jsem dělal klobás plno. No. A benzín to jsem zase jezdil, kde se dalo. No. V létě roku 1983 rozhodla Moskva o rozmístění raket s jadernými hlavicemi na území Československa. Raketové systémy známé jako SS-20 měly být namířeny na cíle v západní Evropě. Libavá se stala místem, kde Sověti jaderné základny vybudovali a koncem 83. roku tam převezli celkem 24 mobilních odpalovacích zařízení. Základny tam byly tři. To bylo to Točka Sever, Točka Jih a Točka Západ. To byl název té základny. Je to vlastně jak kdyby kus betonového nebo železného ocelového takového tubusu, tunelu, jak který měl z obou stran takové silné pancéřové ocelové vrata. No a v tom byly ty mobilní rakety. Měl jsem právě tu výhodu, že jsem se znal vždycky s tím velitelem tábora. A tak jsem po něm nějak vyzýval, co a jak, co tam je a proč to tam je a jak to vypadá. Ta raketová základna nepodléhala velení toho generála tady, co byl v Olomouci, že tak to byla samostatná jednotka, která podléhala přímo Moskvě. Bylo tam několik plotů, jeden z těch plotů byl signalizační, kde byly takové izolátory a v tom tím osnatým drátem procházel elektrický proud. Já jsem je viděl, jak je převáželi. Oni vlastně v noci, to už bylo asi vyhlášené, že všude zhasli elektriku, to na podlesí, v Odřůvkách, buví ještě kde, zhasli a jeli po tmě. No a potom za nějaké ty roky, co to tam bylo, tak mě ten velitel tábora vlastně tam vzal a ukázal mi to zblízka. Když jsem do toho vstupoval, jo, chlad, teďka mráz po zádech, tak nebezpečnost toho šlo. Jo. Plně divný pocity jsem měl. No. Ta raketa na tom autě tak čapěla pěkně. A chtěl jsem, jestli tam můžu vlít do té kabiny, ne? On říkal, to už ne, to už. Tam bys mohl pre něco zmáčknout a bylo by nebezpečné úplně. Ti Rusi se chovali, bych řekl, naprosto suverénně, jak kdyby to bylo jejich. Prostě si nebrali v ničem žádné servítky. Především obrana socialismu a nic jiného je nezajímalo. Drtivá většina se bála proti těm Rusům jakkoliv nějak vystupovat. Minimálně 4x za rok mě kradli. Vždycky v noci. No. Sebrali alkohol akorát a pivo a nějaké cigarety, nic víc nebrali. Přístup těch policajtů nebo té bezpečnosti, to bylo někdy úplně nelogické. Jo? Oni měli z těch Rusů strach. Pachatel neznámý, jo? Takže pokud to zjistil, že to byli ruští vojáci, tak konec vyšetřování zavřeno. Ti Rusi pitlačili opravdu teda ve velkém. Když odešli potom, tak se prudce zvedly stavy zvěře na Libavě. Nad Vojnovicem a tam bylo staré německé trafo, tak na tom trafu si udělali takovou plošinu a dokola byly rozložené pneumatiky a do těch pneumatik házeli jídlo z kuchyně, nějaký ty zbytky, že? A ty
a nahoře měli přibité židle na té plošince a tak tam seděli a prostě jak ty divočáci, hlavně divočáky, tak ty prasata tak to lovili. No. Listopad 89 přinesl pád totality a konec studené války. Železná opona padla, nadvláda Moskvy skončila. V únoru 1990 uzavřely vlády Československa a Sovětského svazu dohodu o odchodu vojsk. Poslední jednotky opustily republiku v červnu 91 a okupantů se zbavila i Libavá. Jak to tam u vás vypadalo, když odjeli poslední ruští vojáci? No, z mého hlediska slabý kšefty, vojáci tam byli. Já bych proti tomu neudělal vůbec nic. Na to byli větší páni. Akorát výhodu jsem měl, že jsem měl větší tržbu. Po odchodu Rusů to chvíli ještě byly ty ubikace funkční. Já jsem třeba měl na starosti brigádníky Ukrajince, kteří dělali v lese. A tak jsem je měl ubytovaný na té točce sever, právě na té ubikaci pro to mužstvo. No ale postupně se to ve velkém stylu všechno rozkrádalo, ničilo. A až to bylo poničené, tak pak náš stát musel zaplatit prostě likvidaci toho. No a co se týče toho táboru, přímo ta Malá Moskva, tak tam se to pomaličko rozebíralo, rozkrádalo. No až to jsou ruiny a teď to už je to zbořenisko. A tak to je to samé, bylo to i v těch bytech, co tam bydleli, jo, taky spousta lidí, co tam, co se dalo tam odmontovat, tak odmontovali. No. Oni měli obrovský problém v tom, při tom odsunu, že za tu dobu, co na té Libavé fungovali, tak tam nashromáždili velké množství munice. To se odváželo různě, ten materiál v kontejnerech do toho Ruska a řada těch důstojníků prostě si tady nahospodařila určitý majetek za tu dobu, co tady byli. Tak potřebovali ty kontejnery taky na ten svůj majetek. Takže se snažili tu munici, prostě, která tady byla navíc, tak se to snažili prostě zlikvidovat. No, takže se ozývali, když Rusi odcházeli, tak to byl výbuch na výbuchu. Vysklilo to okna až po štátě. V Lubomněři tam něco popraskali, nějaké baráky. No a na Libavě vybíhali lidi z baráku, co se děje, že to bylo jak zemětřesení. Já jsem s někým přijel právě na tu Libavu. Konečně, že se tam dalo jezdit, jako jo. Před tím domem jsme se zastavili. Dívali se na to a já jsem říkal, v tomhle okně jsem se narodil, že bavili jsme se o tom. No a teď jsme slyšeli z toho baráku jako křik nějaké ženské, která docela hlasitě vykřikovala, to jsou zase ti z Němci, kteří to očumujou, že tady jo, ať jdou táhnou někam do pr. A on vyšel ven, co si přejete? Já jsem říkal, no jednak jako je nehezký, že tady na nás řve vaše paní, že jsme germáníci, takže jako se chovejte k nám zrovna tak, jako my k vám. On říkal, no tak dobře, no tak ne to. A já jsem ještě říkal, naše přání bylo, proč jsme tady stáli, kdyby jsme mohli od dveří nahlédnout jenom do té chodby. No a on řekl, tak jo, pojďte.